Takže čaute lidi, vítám vás u nového videa na kanále Gaming Boys a v dnešním videu budu pušovat pohárky v Clash Royale a budu se snažit to dát aspoň na těch 1800 pohárků. Uvidíme, jak to půjde a můžeme se na to vrhnout. Tak. Typek má podstatně méně, i když ne o moc, ale má méně HPček na věži. Zkusíme to poslat takhle. Ten princ je docela silný. S tou velký rukama. No. I ten mini peka je docela silný, popravdě. Ale já tu nemám vymaxované žádné věci, protože to hraju třetí den, takže bych jako to fakt hantil, že bych fakt to chtěl hodně jako hrát a být fakt hodně silný, což chci být. Ale můžete vidět, že to prostě nevím, je to těžký docela, někdy ne. Tady to defendám a to už je zbytečný, typek docela prohrál. To straší to. Já jsem si asi dneska měnil, počkat, máme to. Jo, já jsem dneska měnil hodně deků, kvůli tomu, že prostě jsem si změnil deck. A měl jsem 1700 pohárku a změnil jsem si deck a měl jsem 1550. Prostě během 3 her, víte co. Což bylo dead, ale prostě nevím. Jestli chcete, tak tady máme tady máme klan Army Boys. Tak se když tak můžete připojit, je to na 300 trofejí minimálně. A takhle vypadá vlastně. Můžete se připojit a můžeme někdy dát spolu nějaké gamey. Jdem zkusit další pokus. Si počkám, až budu mít full asi. Novičku, tady dám prince. Ty vole, on je na docela silné, ty skeletony. Ach bože. Dáme tu minipeku. Ať je defendné. A on mi ho tam tež poslal. To je cip. Aha, já jsem na to úplně zapomněl. Já jsem se začal soustředit úplně na něco jiného. Díky. Já strašně pomalu. A tam dám asi prince. Tady na ty kašlu asi, kámo, to už je zbytečný. Dají to úplně. Aspoň budeme 50-50, takže ne. Víte jak. Mezi tím, než tam dojdou ty skeletoni, tak se musí. Jo. Co to budu zajaboval? Já to vyfajtím. Snad.
Stačí to defendovat. Tak už jedna vyjede. Si můžu upgradeovat. Nice. OK, tak zkusíme dát těch 18 set asi. Si myslím, že bude dobrý. Uvidíme, jestli to, tak půjdem výš. Zuruk výška. Oh shit. Kámo, to byl poslední hit. Prostě. No tam dám Goblin Barrel. No. Tak. Tady to asi nedám. Tam peku, kam. Teď dá arrows i bez tak. No, to říkám. No tam velký roll. Tady dám barrel. Se budu snažit co nejvíc to defendit. Jdeme tu prince. Hodíme tady ty. Tady dáme peku. Oh, pojď peka. Yes, kámo. Nice. All good, all good. Nice. Další unbox. Hej, já nedostávám plus žádné ty. Další jedna hra. Jako už bych se mohl dostat do té Royal Areny. Jako chtěl jsem ji dneska dát, ale to dám asi potom mimo video a když tak zítra vyjde další push třeba na 2,5. Ne, on má Wizarda. To jsem koukl. Wizard je OP jak typ. No ještě má Hog Ridera.
To si myslím, že nevyjde, no. Kámo, on má arrows. Dobré, on dal Hog Ridera. To nejde. To nedám, hoši. Já nevím, co mám dělat. Fakt. Jsem to úplně věděl. Nemá arrows. On teď defenduje strašně moc. Nice. Kam on dával úplně stejné ty, jak já. Jsem mi vyhodil docela. Nejsem. Hej, já nevím. Pojď. Kamu. Ne. Já potřebuji defendovat strašně. On to dává, kámo. Ne, ten Hog Rider ne. Kámo, tak to. Dělej. Yes! Kámo, ano! Ty vole. Tak tohle... To bylo... No nic, tak dali jsme 1800 pohárků. A s tímto se s vámi budu loučit. Takže nezapomeňte dát like, odběr. A u dalšího videa
Doufám příště, že už budu mít tu Royal Arenu snad. A u dalšího videa zatím čus.